Základní kámen ke kostelu Narození Panny Marie v Hradecké Lesné byl položen v květnu roku 1864. Jedná se o jednolodní neogotický chrám, postavený na půdorysu obraceného kříže. Hlavní rameno je dlouhé 28 metrů, příčné rameno je široké 20 metrů. 7. září roku 2002 byl slavnostně vyhlášený za baziliku minor. A zvony hádžeš do jarkou a noc ti světí ľalia polná poslednou letnou zápálkou. Slovenský Betlém, dílo mistra Josefa Pekary z Hradeckých Teplic, které nezobrazuje jen Kristovo narození, ale také dějiny slovenského národa. Myšlenkou Josefa Pekary bylo začlenit do biblického prostředí obrazy ze života slovenského lidu. Dílo zobrazuje typické práce a řemesla, kterými se slovenský lid zabýval. Najdeme zde bohatství národních krojů, zobrazení lidových zvyků a tradic a ilustraci každodenního života ještě z dob, kdy Slováci budovali hradiště a osady, obdělávali půdu a chovali dobytek. Později začali stavět i města, hrady, kostely, honosné měšťanské domy, ale většina obyvatel stále žila na venkově, dřevěných domech, kde si po staletí uchovávala své zvyky a obyčeje. A jejich odrazem je slovenský Betlém v Hradecké Lesné. Slnečníc, každá usmiatá, zoberú slevy zichlíc, smej sa do zlata, ako oni hlavu sklon, myslí na šťastie. Vesnička Čičmany vyniká jedinečnou lidovou architekturou, která vás přenese v čase. Její charakteristický ráz vychází z bílé ornamentální výzdoby dřevěnic. Podobná ornamentika jako na domech se pak nachází také na vyšívkách čičmanských krojů a ubrusů. Požáry v letech 1907, 1921 a 1945 zničily část vzácných srbových staveb. V roce 1977 byla dolní část obce vyhlášena za památkovou rezervaci, ve které se nyní nachází 115 objektů a z toho je 36 národní kulturní památkou.
čičmany. Chimárna dedina, ale z nej vychojí čeľaď premilená. Chimárna dedina, ale z nej vychojí čeľaď premilená. Ticho vládne a vzduch vonia horami, ukrýva sa poklad vzácny naše čičmany. Maľovaná krása vyrazí ti dých, čičmany sú najkrásnejšie z nádherných. Tak otvor oči z plných pľúc a nadýchni, neváhaj a do tej krásy prenikni. Hoci si tam bol už možno 1000 ráz, do čičman ťa bude srdce ťahá zas. Do čičman ťa bude srdce ťahá zas. Strubový dům číslo 42 společně žijících rodin Štefana Gregora a Petra Pupáka představuje bydlení tzv. Velkorodiny ve 20. letech 20. století. V domě bývali a společně hospodařili hospodář, hospodyní, jejich ženatí synové a nevěsty s dětmi. Majetek rodiny byl společný. V komórka v horní části domu spávali mladé rodiny s dětmi. Zamiloval
Hrajecké Teplice jsou malebné lázeňské město v Žilinském kraji, známé svými termálními prameny a léčivými účinky. S počtem obyvatel patří mezi nejmenší města na Slovensku, ale nabízí bohatou historii a přírodní krásy. Kromě 2 parků ve francouzském a anglickém stylu se zde nachází i Národní přírodní rezervace Kozol. Lázně se specializují na léčbu pohybového aparátu, nervových chorob a stavu po úrazech. Město je také rodištěm hrdiny operace Antropoid Josefa Gabčíka. Keď voda ľúbi, nosí šaty z vln. Keď voda ľúbi, svieti na ňu spln. A ľuďom nosí k brehom biely kvet. A ľuďom nosí na zrkadle med. Celá je modrá, plná zázrakov. Tá voda dobrá z jarných oblakov. Celá je modrá, plná zázrakov. Tá voda dobrá z jarných oblakov. Raz na nej zbadáš listy jesenné a to, čo hľadáš, to viacej niet. Odchádza voda, tečie kto vie kam a na breh podá oznam, že si sám. Vybral som sa v noci na stretnutie s tichom. Pomaličky mizlo mesto za taxíkom. Cesta bola mokrá, pole tmavo spalo. Vystúpil som z auta, ticho tam už stálo. Vo šarpaných šatách pod jesennej noci chodil som s ním bez slov, sklonený a bosý. Tak som k ránu kráčal, plný toho ticha. Počúval som život, ako zo mňa dýcha. Počúval som vietor, ako lístie ráta. Vítali ma stromy ako svojho brata.